Kam si vysoko nad Prahu míří ulice Strážovská. A na jejím vrcholu najdeme autobusovou zastávku Solná. Zastávka se nachází v osadě Lahovská, která skutečně patří mezi nejvyšší místa v Praze. Od roku 2001 se jezdí linka 245 z nádraží Radotín, které je tímto směrem prudce dolů. Na druhé straně za zatáčkou je zastávka Otěšínská, kde autobus končí, ale když budeme dál pokračovat pěšky, dostaneme se na osadu Třešňovka nebo na zastávku na Hvězdárně s autobusem 172 do Velké Chuchle. Osada je malá, tak najdeme v okolí ještě třeba přírodní park Radotínsko-Chuchelský háj nebo přírodní rezervaci Slavíčí údolí nebo prostě výhled na Prahu. Navíc téměř pod námi prochází Lochkovský tunel jako součást Pražského okruhu. Zastávka Solná je jednosměrná ve směru Radotín a je na znamení. Tomu odpovídá i provedení. Stojí přímo u rodinného domu mezi ulicemi Solná a Minerální a nemá o moc víc než obyčejný sloupek a jednoduché nástupiště. Obsluhující linka 245 je minibusová s hodinovým až půlhodinovým intervalem a ráno jí jeden spoj nahrazuje školní linka 569. Nic moc víc se asi říct nedá. Oblast je samozřejmě hezká, dá se využít třeba na procházku, ale zastávka není moc zajímavá. Za pocit 79%. Realita pak upadá dolů, třeba proto, že zastávka moc využívaná. Možná by pak byla zábava sem ještě zajet v zimě. 72%.